V rámci křtunové básnické sbírky autora Pepi Machu s názvem Bosí proběhla i charitativní aukce, kterou licitoval herec Pavel Liška. A zúčastnil se jí také trenér Komety Brno Vladimír Kýhos. Budeme tady licitovat, budeme dražit knížky a ten výtěžek potom, ne jako minule ve Vsetíně, když jsme to spolu propili, ale my to skutečně věnujeme holčičce Verunce. Je tady někde její tatínek. Prosím vás, můžete zavolat někdo tatínka od Verunky? Viděl jsem ho tam na baru někde. Aby řekl, na co ty peníze použije, aby si lidi nemysleli, že to někde utratíme. Dobrý den, já jsem tatínek malé Verunky, mě jmenuje Gabriel a peníze se používají na financování terapie v Klimkovicích. Pane Kýhosi, kdybyste řekl, co je tady na té fotce? No, na té fotce je mužstvo Komety Brno. S podpisy? Podpisy, ano. S podpisy. Mužstvo Komety Brno s podpisy. Ty podpisy nevidíte, ale věřte nám, jsou tam schované. Vyvolávací cena této fotografie. Kolik mám dát vyvolávací cenu? Jsou vícemistři, že jo? Vícemistři, já jsem chtěl dát 2000, tak dám jenom 1000. Když jsou vícemistři? Jsou to vícemistři, vy jsou víc než mistři, takže... Tak mám dát 3? Mám dát 3? Já si myslím, že to pojede nahoru. Jako. Ty jsi zkušený v tomhle tom... Tak já bych to nepřeháněl. Dej 1000. Já bych dal 1000 korun vyvolávací cenu. Takže kdo dá 1000 korun za tuto raritu, tak 1000 korun už máme. Dá někdo víc? Brněnská Kometa a Pepa Machu, respektive trenér Brněnské Komety a Pepa Machu, jaká to je spojitost? Pivní spojitost. Potkali jsme se na Bláhovce, dali jsme nějaký pivo a trošku jsme pohovořili a tak jsme se celkem zkamarádili. A chodí Pepa na Kometu, fandí dobře, nebo je tam slyšet aspoň teda? Ani, nebo... No, teď jak jsem ho slyšel s tím hlasem, tak to by byla velká podpora. Musíme ještě něco říct, ne? Aha, tak něco řekněte. No já přeju, aby si to koupil každý fanoušek Komety. Děkujeme. Pane Klepáčku, budete muset dělat dotisk. Tak to se bude potiskovat. A já přeju, aby, protože Pepa má strašně moc kamarádů a kamkoliv s Pepou jdu, tak vždycky ho tam všichni znají, tak ti přeju, aby to koupili skutečně všichni, co tě znají. A pokud jo, Pepo, tak už nemusíš pracovat. Jo, děkuji. A já bych přál té knížce, až si ji koupí v roce 2083 nějaký student. A přečte si ji, tak aby až přijde do hospody na pivo, tak říkal, hele, já jsem normálně četl dobrou knížku a počil to svýmu kamarádovi, což bude výborná. Tak. Jo, děkuji. Takže to podrž, Pepo. A takhle to... Pokřtěno. Jenom čekám, až si to přečte nějaký kritik, jak mě to nandá. Ale jsem rád, že to mám, že něco vyšlo, no, protože jsem pořád jenom sliboval, vykřikoval a nikdy žádnou knihu nevydal, takže je to dobrý pocit, že mám něco v ruce. Vyšlo to v 500 výtiscích a vlastně ta knížka je složená ze tří části. První část jsou básničky, které jsem si psal do mobilu. Druhá část jsou poznámky z mobilu, to jsou vyloženě nápady, poznámky, krátké prózy. A třetí část jsou upravené básničky, ze kterých jsou písňové texty a jsou tam i akordy, takže se to dá brát jako zpěvník a je tam nějakých 22 písniček, které se dají zpívat. Kdybych já byl kritik, tak bych nejvíc na tom hodnotil ty písňové texty. Čili jakoby, když bych byl velmi skromný, tak bych jako textaři bych si dal 1 a jako básníkovi 3. Mám v sobě námět a budu-li mít správný sitzfleisch, tak scénář na romantický film, protože mám velmi rád anglické romantické filmy. Miluji 4 svatby a 1 pohřeb a Lásku nebeskou a domnívám se, že takhle kvalitní český film nebyl natočen. Takže chci napsat scénář k filmu, který bude mít takovouto úroveň. No a to je takový úkol na delší dobu. A mám nějaké povídky, tak možná třeba časem vydám sbírku povídek.